by to pokyn zněl, jasně. Já budu mluvit trošičku víc na hlas, to už vás možná uspokojí, že jo, tohle. Tak. Takže vlastně je nám to jedno tam vzadu. Já tady mám takový těžký úkol v co nejkratším čase, protože se mi tady nechce vás zdržovat od přednášky a následního koncertu. Tak já vezmu letem světem to, co je novýho. První věc bych chtěl říct, že možná je to dobře, že je tady kamera, tak prosím vás, stovky lidí pořád píšou, kdy bude ignor, tak to je úplně první věc, je v tisku. Bude za tři týdny. Sledujte knihkupectví hledající. Je náš partner takový hlavní, takový ten e-shopový. Je to neuvěřitelný člověk, dneska jsem četl jeho webové stránky. Vy můžete knihy, které si od tam koupíte, znovu do 3 let odprodat zpátky za téměř stejnou cenu, podle toho, když to nezničíte a podobně. On takhle recykluje knihy. Můžete si je vypůjčovat zadarmo a podobno. Neuvěřitelný člověk. Strašně se mi líbí, hrozně ho podporuje to knihkupectví hledající, je sice v Praze, ale e-shop funguje bleskově a já jsem z něho úplně unešený, protože ten chlap má ohromný náboj. To byla první reklamáková, ale fakt je to skvělý chlapík. Takže ten to bude mít jako první, jo? Takže tam se to hned dozvíte a můžete objednávat, kdybyste měli pocit. Vyšly písně 4 dohod, dohodové písně. Je to tak překvapivý CDčko, že sám jsem ho začal s takovou obavou sice poslouchat, ale teď ho točím v autě a odložil jsem ty předešlý na chvilku CDčka Pierovi. Protože tady už je to opravdu o písničkách. Takový ty písničky, jak to na těch dohodách je. Ty 4 dohody jsou vlastně už vypilovaný těma rokama a ty písničky, kdy tam Pěr zpívá, jo, v naší rodině máme, a Jarda do toho dodá chytrýho tátu a chudáka máme. Takže mají přehled o tom, jak to tam je v té rodině. Takže v naší rodině to klape se jmenuje ta písnička. Jsou tam písničky právě jako je Poutník, Kulák mezi světy, Všichni lidi jsou moc prýma. To je taková ta písnička, jak Jarda tluče toho Pěra po hlavě. Moc se mě to hrozně líbí. Programy v naší hlavě. Je to vlastně takový soubor písní z toho, a mně se hrozně na tom CDčku líbí, že je smíchaný z těch 4 dohod, že tam je to autentický, že tam je i to povídání částečně do těch úvodů písniček některých. A má to ten náboj opravdu dohodový. Je to taková ta pohoda z těch dohod. No, tak jsem se tady rozněžnil, ale víte co, vy stejně, jak vždycky říkám, ty CDčka už nikdo stejně nekupuje, takže jsem to tady tak řekl, ale je to vlastně zbytečný skoro. Nicméně příjemný to je, jak pro mě teda určitě. Takže písně dohod, ono to totiž koresponduje trošku s tím, že tady bude koncert, tak jsem si říkal, že ty dohody tady nezmínit je škoda. Pak jsem chtěl jenom zmínit, co jsme tady ještě přivezli, je kniha Cesta. Většina zná, už nepotřebuje ani poslouchat, ale kdyby náhodou jste se do ní znovu začetli po čase, třeba pokud ji máte, myslím si, že to není chyba. Já jsem to udělal nedávno zase a zase jsem překvapený, jak jsem slepý. Teď jsem se dověděl od Pěra před 2 dny, že co člověk neuslyší, tak ani neuvidí. A je to velmi zajímavý, protože teprve tehdy, když jsem se prošel nějakou část svého života, tak jsem teprve uviděl určitý místa v té knize, které se mě ohromně týkají, ale až teď. Až teď jsem to uviděl. Je to takový postupný takový kroky životní. Vidím, že jste hodně, hodně zamlklí, vážní. Nevím, kde vás teda tady nabrali. Kde to je vzájemnostně?
jenom čekám, kdy budou lítat rajčata. Ona je totiž taková ta doba, která si žádá ty změny a já vždycky varuju, pokud ty změny opravdu necítíte, necítíte se na ně, tak nevím vůbec, proč jste tady. Protože to je opravdu, on vám tady chlap něco řekne a to začne fungovat, bacha na to. Já vždycky říkám, on mě něco řekl a já jsem se třeba na dva dny zhroutil úplně klidně. Až jsem pochopil, co mě řekl vlastně. No, tak doporučuji, když teda nikdo nebude vědět už co by, tak ta cesta je taková příjemná, lehoučka, krásná, čtivá, barevná, jak říkám. Ten ignor, ten vychází s ilustracema, proto to tak trošku dlouho trvalo, protože jsme mysleli, že už to dávno bude, ale ty ilustrace jsou naprosto úžasný a dávají tomu úplně jiný rozměr té knize. Takže bude nový ignor, černobílej jako Bible. Černobílej, pravda. Ale ještě, než přijde ten ignor, tak bych chtěl připomenout, prosím vás, psychologie souhlasu. Bude písemka z toho. Ale vy furt nic. To je materiál. Já jsem si tady pro vás připravil osnovu na tento semestr. Všichni se mě ptají, často se mě ptají, co v té psychologii vlastně je. Tak já jsem si řekl, že dnešek věnuju tomu, že jsem si jenom vycucnul jenom kapitolky, které mě zaujaly, nejsou vůbec všechny. A já schválně vás tady teď začnu unavovat, nudit a zdržovat tím, že já vám jenom tak jako načtu tu paletu toho, co Pierre dokázal narvat do jedné knihy, což znamená, že ta kniha je na jednu stranu neuvěřitelně široká v tom, co zabírá, ale jak je jeho zvykem, tak zestručněla, aby tam nebyla ta omáčka okolo. Takže pokud vezmete kapitolu, kterou já úplně miluju, a to je kapitola o předsudku, tak je tam nádherně rozepsaný, ale není potřeba udělat celou knihu. On to tam prostě narval všechno do, já nevím, 10 stránek a je to jasný, je to úplně jasný. Takže já vás teď jdu tady. Jak, kdo bude vědět, že to má zvládnutý, tak se hned přihlásím. Takže první co... Kdo bude vědět, že to má zvládnutý, tak jde domů. První je vymezení pojmů, co to vůbec je souhlas a nesouhlas. Já jsem si fakt myslel, že tomu rozumím, ale... Je tady někdo, kdo ví? Rozdělující vědomí. Najednou jsem zjistil, že vědomí může něco rozdělovat. A pořád si myslíme, že když něco víme, tak přece, že jo. Hodnota samoty. Samostatný specialista. To je kapitolka jak prase. Výborná věc. Samostatný specialista. Tady, ale ono už, tady už jich bude víc. To je takový ten člověk, který přesto, že dělá na stavebním úřadě, tak řekne, máte to úplně na hovno zpracovaný, vlastně by se to ani povolit nemělo, ale pojďte něco s tím uděláme, protože vidím, že jste normální a jenom vám brání litera zákona. Tak tam najdeme něco společně. To je samostatný specialista. Ředitelé finančních úřadů a stavebních úřadů a různých úřadů, ať si takových lidí nevšímají, nechávají je pracovat v klidu. Je to to nejlepší, co se nám tady může dít. Pak se zabývá tradicí alibismu. To je právě pro ty ředitele. Pak se tady zabývá, co to je odchylka, odštěpení a rozštěpení. To jsem četl včera v sauně. A zjistil jsem, že jsme vlastně odchýlení všichni z toho středu. Protože kdyby ne, tak jste kde? Úplně někde jinde, to je jedno. Ale tady ne. No a pak nastává to odštěpení a rozštěpení a tak dále. A pak se celý život snažíme dostat zpátky do toho rovnovážního stavu. Neuvěřit. A zase pár stránek, sauna, radost, pochopení. Pak je, bohužel teda, ale večer nastal. Já jsem si tohleto celý nastudoval tu kapitolku. A já jsem přišel na ten pokoj večer a říkám, ale já tím, že jsem pochopil, jsem si myslel, že jsem pochopil pár odstavců, tak jsem zjistil, jak ty souvislosti pořád se roztavují, jak to vědomí čím dál nějak pronikne, tak ví, že o tom ví úplný kulový. Takže to je další důvod, proč to nečíst. Otevírá to ty obzory, o kterých je lepší než. Archetyp a mýtus. Spousta lidí se ptá, co je to archetyp, tak se neptá tady.
souhlasíme automaticky nebo vědomě? Kdo to ví? Nikdo, děkuju. Počátky jazyka, lingvistické aspekty, totalita, anonymity, kontra neosobní bytí. Anonymita, neosobní bytí, dobře. Opustit linearitu, otázka, co to vůbec ta linearita je, krásně to popisuje. Včera na přednášce v Ostravě vysvětloval Ostravakům, že není možné na tady to božství, tady to všechno, co se tady děje, jít lineárním způsobem, přemýšlet. Ostrava, perfektní místo, bo tam nebylo čas, tak tam jsme to sekali. Pak je tam kapitola nevím, to se mě stalo včera právě. Asi v tom uvíznu na dlouho. Formální, neformální a přirozené uvažování. Vůbec jsem netušil, že se takhle uvažování moje může dělit. A je to tak krásná kapitola, pochopil jsem i já, takže bez obav. Myslím si, že jsem to pochopil. Pochybnost, nejistota, otázka. Všimáte si, já jenom beru názvy kapitol. To je pruser, že? Docela. To už je na přednášku jako takovou. Práce s hypotézou, konstatování, tvrzení. A už jsme v předsudku, předsudek, působení předsudku. A tady jsem si dovolil takový malinký výtažek. Když je předsudek odhalen, když už fakt pracujete na tom, abyste fakt odhalovali ty předsudky svoje, tak předsudek funguje tak mazaně, že když už je odhalen, vzpírá se našim pokusům usvědčit je. A je tam hned krásný příklad, Pierre je mistr krásných příkladů. Když oni ti černoši jsou skutečně tak líní, ukažte mi jednoho jediného pracovitýho. A předsudek je na světě. Kde nemáte černoši, že se jako... No, dobře. Předsudek, vůdcové Adáv, překonat vlastní mysl, blud, bloudící a zbloudilý, vývoj bludu, několik příkladů a forem bludu, velmi zajímavý příklady. Co je to postoj, co je to názor, co je extroverze a introverze v názorové oblasti? Chápete to? A pořád jsme v jedné knížce. Je ten člověk normální? No ale... Tak jsi měl skončit v půlce? Zdánlivá absence názoru a manipulace. Názor jako překážka komunikace. Názor, můj názor, může být překážkou v komunikaci. Úžasná věc. Přesvědčení, víra, podstata víry, zrod víry, porozumění, předporozumění, a už to nechám. Ano. Tak to je prosím souhlas. A z toho se bude psát písemka. Na konci roku. Až na konci roku. A jestli si myslíte, že my přijedeme a budeme někoho zkoušet, on vás z toho vyzkouší ten život. To si myslím já, protože mě to teda dělá. A kdo bude mít pocit, že by se chtěl do tohohle toho vrhnout a fakt má tu odvahu, tak já mu fakt držím palce, protože ta psychologie souhlasu, tak jako jak jsem si dlouho s ní zahrával a tak jsem ji jako četl, tak teď mě teda fakt baví. A myslím si, že teď mluví k té době, co se teď děje. Zatímco ty příběhové knížky, jako je Cesta a ten Ignor, jsou úžasný v tom, že člověka nějak někam uvádí do nějakého prostoru a někde ho protahujou a ono se mu něco děje, paralelně se děje něco vám, tak tady se opravdu můžete podívat do hlubin své duše, do svého chování, do svého konání. Co jsem vlastně ještě neřekl? Jo, a pak mě naše tiskařka, úžasná ženská, ona se to tak ponožuje, ona svévolně udělala trička. Dala mi je do tašky a na těch tričkách je totiž nápis, který zní, když to nejde po dobrém, tak to nejde vůbec. Já jsem to začal používat, ona se ptala, kde jsem to vzal, já jsem říkal, on Pierre to pořád říká, on to přinesl, to bylo možná Jarda, on to řekl tříletý chlapeček, nějaký mamince, jakože ona prý na něho nějak jako, a když to nepoje po dobrém, a ona ní, když to nepoje po dobrým, tak to nepoje vůbec. Takže to jsme tak nějak začali. Takže Pierre je ten propagátor a protože ona tam tak jako vlastně hloupě, rovnou snaživě, že jo, tam narvala pěhla šest potom, tak já jsem to přelepil.
protože on to neřek, nýbrž je propagátorem a ona tak, ona to prostě tak vytiskla. Takže pár těček tady je, kdyby měl někdo chuť tuhle tu krásnou myšlenku šířit, protože to je úžasný. Tříletý chlapec nás tady bude učit. Ono totiž, když jsem tu knihu začal číst, tak jsem pochopil velmi záhy, že to bude kniha, která by mohla pomoct i našim dětem. Aby jsme jim tolik netopili pod kotlem, aby chuděli se mohli taky nějak vyvíjet. Takže to bylo to, ty čtyři dohody, to vás nezajímá. Psychologii číst nebudete, takže asi jsme hotoví. Jsme hotoví. Zdržovat vlastně všechno. Budeme dělat tu přednášku? Tak, v tom případě prosím Věra. Děkuji za pozornost. Ještě Milanovi skočím do řeči. Lehce organizačně. Kdo jste byli minule, víte, že bude přednáška, pak krátká přestávka, bude tam otevřený bar zase, takže můžete dát nějaký pivko, vínečko, něco. A potom měli bychom končit kolem 10. hodiny. A kdo bude mít hlad, tak jsme domluvili, nevejdeme se tam úplně všichni, to bohužel, ale u Rudyho nám prodloužili otevíračku, takže kdo bude mít potřebu a hlad, tak se můžeme potkat ještě tam. Tak přátelé, máme za sebou úvodní kroky. Teď se pokusíme teda se zanořit do toho tématu, který já si myslím osobně, že pro současnou dobu a dobro není jako vlastně významný jenom pro současnou dobu téma individuace. Možná, že zajímavý nebo podnětný nebo podstatný to téma je právě proto, že žijeme v době, která, na kterou vlastně individuační proces je jedinou smysluplnou odpovědí, protože člověk, který nějak se mine s tím procesem stávat se sám sebou. Pokud bychom si chtěli definovat, co to vlastně je individuační proces, tak není to jako vůbec komplikovaný. Když se narodí malé dítě, tak můžeme vidět, že malé dítě je plně samo sebou. Nemůže být ničím jiným. Samozřejmě, říká to Lisa Burbo ve své knize o zraněních, říká, že první fáze vývoje dítěte je samo sebou, nemůže být ničím jiným. Druhá fáze už je dramatičtější. Dítě naráží na to, že když je samo sebou, okolí s tím má problém. Ano, to vidíte. Je v pořádku. To je zaplatné. Kdo ví, kdo voláš? Dcera. Dcera, vidíte. No. To je, myslím, synchronice to, jak má být. Ona to nepochopila. Ty děti jsou hrozný. Skoro nic nechápu. Takže dítě je samo sebou, začíná narážet na to, že okolí s tím má problém. Dítě se dítě se hned nezačne přizpůsobovat. Dítě nejprve protestuje proti tomu, že okolí s tím má problém. Teprve potom, když zjistí, že jsou mu protesty k něčemu, teprve potom se začne přizpůsobovat. A pak se z něj stává vlastně spořádaný občan. Mně se líbí, že spořádaný zároveň znamená, že jako spořádáte celý oběd. No ten občan už je spořádaný. On předtím ještě nebyl spořádaný a teď už je. Takže už z něj nic nezbylo, ten systém ho prostě spolknul. Vyrobil z něj spořádaného občana a tento občan má v podstatě pouze dvě možnosti, když to vezmeme do důsledku. Ta první, jednodušší, ze všech hledisek, občan zůstane spořádaný. To bychom se tady opravdu nemuseli scházet. Kdyby občan zůstával spořádaný, tak všechno funguje perfektně, nikdo nepřechází na červenou, a všichni dělají všechno tak, jak se to má dělat. Potíž je v tom, že někteří lidé, a to jsou ti avanturisté, si začnou uvědomovat, že jsou až příliš spořádaní, a nebo se v nich začne ozývat to dítě. Jo? To, který bylo samo sebou, když ještě to nevědělo, že je samo sebou,
A to je to, čemu Jung říká proces individuace. Vlastně najednou tady spolu kolidují dvě úrovně vědomí. První, ta spořádaná. Člověk ví, jak to má být a rád by dělal věci, jak by je měl dělat, jak by se měly dělat a jak si myslí, že všichni ostatní je dělají. A oproti tomu vlastně vystupuje ta druhá část, která v některém případě způsobí neurózu, nějaké vychýlení z toho těžiště, způsobí nespokojenost, zahořkost, vztek. Jo? Teď si to vylejváme, že do svých blížních a většinou zjistíme, že to k ničemu nevede. To je ten moment, kdy přichází teda psycholog, v tomto případě třeba ten Carl Gustav Jung, a sděluje nám něco, co vypozoroval, něco, co se mi zdá, že je právě velmi optimistické zjištění, že totiž právě to dítě v nás, kterému můžeme souhrnně říkat nevědomí, které je někde v té duši, které není racionálně uchopitelné, ani vlastně přesně nevíme, v čem se projevuje. Někomu se projevuje tak, že říkali třeba některé ženy. Já jsem celý den v pohodě, doma, s dětma, najednou se ozvou klíče v zámku. Vím, že to přichází muž a takhle mi to dělá kolem břicha, kolem žaludku. To je ta zpráva. No, to je ta zpráva, že to nevědomí se vlastně ozývá a sděluje člověku, že něco není úplně v pořádku. My to začneme ignorovat, pak máme teda třeba nejdřív jenom zánět žaludku, toho si někdo třeba ani nevšimne. Potom už jsou žaludeční vředy. Jo, a pak může přijít něco třeba ještě horšího. A to se ozývá to nevědomí, to se ozývá ta část, ta bytost, která tam někde je, se kterou bychom měli začít komunikovat, pokud chceme ten problém opravdu řešit, jo, pokud ho nechceme nějak potlačovat. A Jung má jedno velmi zajímavé zjištění. Já se s tím taky setkávám ve své práci, že totiž nejzajímavější na tom je, že jakmile začneme naslouchat těm symptomům, říkejme tomu třeba symptomy, jakmile jim začneme naslouchat, to znamená naslouchat tomu smutku, tomu vzteku, těm divným věcem, které se v tom těle odehrávají, a ne, že je jenom budeme potlačovat, že jistě víte, že celá medicína, celý ten moderní přístup je vlastně založený na tom, že se učíme tyhle jemné signály prostě potlačovat. Jo? Máme na to skvělý chemický jako nástroje. Tím tomu jako přestáváme rozumět, přestáváme to slyšet, jsme vlastně, já mám hodně rád, když mi nějaký klient řekne, že je zaléčený. Jo, je to zaléčené. Honza Hnízdil, ten vždycky používá tu větu, chcete se léčit nebo uzdravit? Jo, chcete se léčit nebo uzdravit? Tak to je samozřejmě důležitý, že jo, to, ať si člověk vlastně rozhodne sám. Ale v případě, že se chce teda léčit, to znamená, že se chce vracet zpátky k nějakému těžišti, tak mu nezbyde, než teda svým způsobem opustit ty zaběhané cesty, přestat používat ty prostředky, které utišují ty symptomy, přestat brát symptom jako nepřítele a uvědomit si, že symptom je právě největší přítel. Možná nevím, jestli, já nevím, jak to máte v životě vy, ale pro mě bylo nesmírně zajímavé zjištění, když jsem si uvědomil, že lidé, kteří mi říkají to, co chci slyšet, nejsou moji přátelé. Nejsou. Lidé, kteří mi řeknou něco, o čem vědí, že se mi to nebude líbit, nebo že si to neuvědomuji, to jsou přátelské bytosti. Ten vás totiž, přítel vás totiž trochu burcuje. On vám jako říká věci, které ví, že se vám nebudou líbit. Samozřejmě můžou to být i nesmysly, některý lidi si pak na tom dělají živnost. Jako. To takhle jsem nemyslel. Myslím to tak, že ten, kdo vás uspává, není váš přítel. Ten, kdo vás probouzí, to je váš přítel, ale samozřejmě, že když vás probouzí, tak nejdřív jste trochu podráždění. I ten budík, který jste si nařídili, když vás probudí, vás nejdřív rozuří. A to jste si ho sami nařídili. A to je ten symptom. Jo, ten symptom přichází jako něco nepříznivého, nepříjemného,
ale nesmírně užitečného. To znamená, že to je první věc, kterou by člověk vlastně měl měnit a už vidíte, že tady vlastně nejsme zvyklí. Jo, přistupovat k tomu tak, abychom tomu nepříjemnému, tomu, co se nám nelíbí, vlastně začali naslouchat a chápali, že to je dobrá zpráva, kterou nám teda posílá naše tělo a naše duše. A Jung, a to je ta úplně nejlepší zpráva, říká, že v případě, že začneme naslouchat tady tomu, tak nás to dovede až k té individuaci. To znamená, že my po krocích, kterými nás vede naše vlastní duše, dojdeme sami k sobě. Úplně. To je úžasný, když se člověk probere. A najednou, já mám hodně rád, když ke mně přijde klient a řekne mi, já jsem teda se začal probouzet asi před 10 lety. Zpočátku jsem si myslel, že to bude úžasný proces. Pak jsem si myslel, že by bylo nejlepší jako to celé vzít a někam zahodit. Protože to, co jsem si začal uvědomovat při tom procitání, byly příšerné věci. Dneska už jsem trochu dál. Dneska už jsem schopen připustit, že to, co vlastně vnímám a to, co ke mně přichází, asi možná odpovídá skutečnosti mnohem víc, než to, co jsem si předtím myslel. A tak se, v tom učím žít, učím se žít s tím, co vlastně dneska si uvědomuji. No a já jsem právě teda chtěl upozornit na, ještě než začneme těma praktickými příkladama, tak jsem chtěl říct ještě jednu věc, kterou jsem se dočetl nedávno u Marie Louis von Franz a tam mě úplně taky nadchla. Ona říká, minule jsme vlastně tady mluvili o tom symbolickém životě, že o tom, jak nám chybí nějaká skutečná vize. A ona, a to si představte, že ta kniha vyšla v 60. letech. No a furt si myslím ještě, já jsem třeba v té době se narodil a pamatuju si, že v naší ulici, když projeli 4 auta za den, tak to bylo jako farmovo. V té době ta Marie Louis von Franz říká toto. Dnešní moderní člověk, že tenkrát byl člověk moderní, dneska je postmoderní. Já nevím, jestli víte, jaký je rozdíl mezi moderním a postmoderním člověkem. Moderní člověk je právě ten, který zjišťuje, že svět je zvláštním způsobem jako mocnější než on a že ty technologie vlastně se přes něj takhle balejí. Jedna, že tenkrát už taky měli atomovou bombu, takže už to začne jako chápat vlastně v tomhletom smyslu. A postmoderní člověk je ten, který už si na to zvyknul. Jo, ten moderní člověk, ten je z toho ještě znepokojený. Ten ještě je trochu v něčem připomíná toho primitiva, který hází oštěp na letadlo, který letí nad hlavou, protože ho v životě nikdy neviděl. A prostě jasně instinktivně cítí, že to není v pořádku. A tak oštěpem se snaží srazit letadlo z nebe. Tak to je moderní člověk. Postmoderní člověk už oštěp nechává doma, protože ví, že to je zbytečný a že to je nesmyslný. Takže v těch 60. letech Marie Louis von Franz říká toto. Když se podíváme na dnešního moderního člověka, vidíme neuvěřitelným způsobem prázdnou a znuděnou bytost. Vidíme bytost, která vůbec neví, co si počít se svým časem mimo práci a mimo jiné povinnosti. Vyhledává, jak se tomu říká, jako vyplnění volného času. Ono, když přemýšlíte o tom, jak se poznají ty končící civilizace, tak je to vždycky právě třeba proto, že najednou obrovský peníze běžejí. Myslím, že se tomu říká zábavní průmysl. Zábavní průmysl. To je průmysl, který vyrábí zábavu. Jo, lidi už nemůžou jako si sednout a povídat. Mě vyprávěli lidi, kteří si to pamatují z první republiky, že normálně si lidi vzali židle, dali je prostě normálně na ulici, někdo skočil pro pivo a oni seděli a povídali si. Jo? Dneska už, i kdyby to udělali, tak mají takhle ty věci a takhle. Promiň, prosím tě teďka, jo. Co jsi říkal? Já teďka jsem měl telefon. I tady to zažíváme, že jo? Prostě je to tak. A ta Marie Louis von Franz říká, zoufalství moderního člověka spočívá v prázdnotě a v nudě, která vlastně vyplňuje prostor jeho duševního života. Největší Jungův objev spočívá v tom, že tento člověk, pokud začne přesměrovávat pozornost k tomu, čemu Jung říká duše, anebo dokonce to bytostné já,
který začne naslouchat něčemu velmi podstatnému v sobě, tak nejenom, že se přestává nudit, ale jeho život, jeho životu se vrací smysl. On najednou nalézá smysl. Najednou ty věci, které se kolem něj odehrávají, mu nepřipadají tak tragický, nepřipadají mu tak šílený. Dokonce se jim může třeba i v jistém smyslu usmívat, protože on už našel ten program. Už si nemusí jako pouštět televizi, která mu jako vyplní tu prázdnotu. Miluju, jak lidi třeba se jim stane, že někdy se o hodinu dřív. Co teď budeme dělat? No tak ono to začíná až za hodinu. Co teď tady budeme dělat? Můžou se třeba pohádat, jako. to není špatný program. Ale v zásadě, pokud bychom teda připustili, že tady existuje jakási možnost věnovat tu skutečnou bytostnou pozornost té individuaci, tedy tomu procesu, ve kterém se stávám sám sebou, tím, kým jsem, tak najednou opravdu mám naplnění existence. Nemusím ho hledat, mám ho v sobě a duše mě vede. A každý, kdo naslouchá duši, tak může být překvapený, jak je přesně, jak si v souladu s těmi potřebami, který člověk si třeba ani neuvědomuje, a ta duše mu je odkryje. Já jsem chtěl vám doporučit knihu, a tý bych se dneska chtěl právě věnovat, protože myslím si, že ona se individuačnímu procesu, neznám vlastně jako zajímavější studii, která by se věnovala individuačnímu procesu. Ta kniha má úplně příšerný název, ale nemusíte se toho názvu tak bát. Jmenuje se Snové symboly individuačního procesu. Jung v tomhle byl docela bravurný jako v těch názvech. Já si myslím, že on chtěl jako ty akademiky upozornit na to, že to, co dělá, je vědecká práce. Stejně je nepřesvědčil. Že akademická práce je, pokud má být nějaká práce skutečně akademická, pak se nesmí týkat reality. Nesmí mít kontakt se skutečností. Jako s něčím, co je skutečný. Pak je to akademická práce. Jung tohle nedokázal, i když se o to hodně snažil. Asi tím, že k němu chodili ty lidi, ty klienti, tak oni, ty klienti jsou zase dobrý v tom, že vás pořád k té realitě vracejí, kdybyste chtěli ulítávat, kam chcete. Oni stejně vždycky přijdou a zase mluví o tom svém životě, že? Takže vás tam prostě pořád vracejí. Takže Snové symboly individuačního procesu je studie, která je nesmírně zajímavá a já zkusím jenom přiblížit její jakýsi příběh, který je s ní spjatej a třeba se mi podaří některý z vás inspirovat k tomu, že byste si tu knihu přečetli nebo se na ní aspoň podívali, anebo se na to vyprdli a jenom se tím nechali inspirovat. Tím, co tam vlastně on objevil. V době, kdy za Jungem přišel takový velmi zajímavý klient, jmenoval se Wolfgang Pauli. Shodou okolností je to autor, no spoluautor velmi zajímavý teorie, která později vedla k vynálezu atomové bomby. Teorie se jmenuje teorie principu neurčitosti. On jí dal dohromady ten Pauli s tím Heisenberg, myslím, tak asi nějak jmenoval ten chlapík, Heisenbergem. Ale to se stalo poté, až teda jako dospěl k nějakému vyrovnání se sebou samým. Protože Wolfgang Pauli byl něco, čemu se, co jako každý, kdo někdy učil třeba ve škole, tak z těchto těch lidí má opravdovou hrůzu. Za A, ti lidé rozumí tomu, o čem ten profesor mluví. To je něco strašného. Tohle se děje jenom psychologům. Že jako v podstatě všichni lidi jsou psychologové. Takže tato nepříjemná věc prostě se děje psychologům, ale třeba fyzika na to mnohem líp. Když mluvíte o psychologii, tak víte, že vlastně v každém sále je psycholog. Buď amatérský, nebo i profesionální. Zatímco fyziků tam tolik nebude. Tak ten Wolfgang Pauli studoval fyziku a matematiku a o němu myslím, že měl přezdívku Bič Boží. Attila Bič Boží. A opravdu profesoři z něj byli zoufalně nešťastní, protože to byl vlastně hodně jako bystrej člověk, který navíc ještě využíval té situace,
že totiž, když sedíte jako, v tý, jako, jako student, tak vy právě nenesete tu zodpovědnost. Tu nese ten učitel. To je jeho problém, že jo. Bere za to plat, tak ať si pěkně nese zodpovědnost. Ne? A když se do něj trefujete dobře mířenými otázkami, tak on je prostě přinejmenším na rozpacích a bude z vás dřív nebo později zoufalý. Já se pamatuju, že když jsem takhle rozhovor s náším jedním profesorem, který já si myslím, že jsem to měl v něčem podobný. On nám říkal, že experiment musí být opakovatelný. Musí být kontrolovatelný a opakovatelný. Já se zpomínám. Jo, a mluvil o tom 2 hodiny. Na závěr se k tomu vrátil a řekl, takže pochopili jste všichni, že experiment musí být opakovatelný a kontrolovatelný. Pak můžeme mluvit o experimentu. Je tady někdo, kdo to nechápe, já jsem mu říkal, pardon, já jsem to úplně nepochopil. On říkal, no co jste na to nepochopil? No tu kontrolovatelnost myslíte jak? To je velice jednoduché. Máme přece laboratoř. A v laboratoři máme kontrolovatelné podmínky. Nastavíme světlo, tyhle ty věci, všechny to tam nastavíme, teplotu, to, velikost, tloušťku, stěn, všechno možné. To je kontrolovatelný, pane. Prostě ty podmínky, které tam jsou kontrolovatelné. Tak jsem říkal, ne, do téhle debaty se radši pouštět nebudeme. Raději se vás zeptám, co myslíte tou opakovatelností? No, vidím, že to fakt nechápete. No prostě provedu ten experiment, potom ho zopakuju. Ne? Já jsem říkal, počkejte. Znamená to, že ten experiment provedete v pondělí, 12. května v 9 ráno. Experiment trvá 2 hodiny, takže skončí v 11 v pondělí. Jak se vrátíte do pondělí 9 ráno, abyste ho mohl zopakovat? No, mu to začalo trochu docházet. No, tak chvilku jsme se tak jako dohadovali. On potom ze zoufalství mi řekl, že přece když hodím kámen nahoru, tak vždycky vím, že spadne dolů, takže to mohu jako očekávat. A já jsem si říkal, asi jsem byl na tom podobně jako ten Wolfgang Pauli, řekl jsem mu, já bych byl skromnější, já bych řekl, že dosud se to vždycky stalo. Nemůžu přece vědět, že se to zase stane. To jako na to si musím počkat. No dobře. Tak takhle ten Wolfgang Pauli prostě šel na tu věc. Stala se mu ale hrozná věc. On tu školu jako absolvoval a pak se stal profesorem. Nezvládl tento přechod jako na druhou stranu barikády. A rozvinuly se u něj všechny možné velmi nepříjemné, řekněme, symptomy, o kterých by se dalo docela úspěšně říct, že to byla nezvládnutá anima. Jednak neměl vůbec zvládnutý s tím, to bylo jasný, že z toho, že se nechoval moc přátelsky vlastně k nikomu. A navíc teda jako každý člověk, který, nebo každý muž, který nemá zvládnutý s tím, tak netušil vůbec nic o animě. Začal vyučovat, aniž by vůbec chápal mentalitu žáků, kteří k němu chodí. Dokonce myslím, že za ženu si vzal takovou poloprostitutku. No, od někud z baru ji vytáhnul nějakou tanečnici takovou. A začal hodně pít, začal se chovat asociálně, což je v té době, dneska to taky říkám, my jsme už postmoderní, oni byli ještě moderní. Jím se zdálo, že jako profesor by třeba neměl chodit opilej po ulici, neměl by se prát v restauraci, no. Neměla by od něj hnedka utíct manželka, když ještě navíc mu všichni říkali, ať si ji nebere, že je taková jako trošku složitější, co se týče mravů. To všechno na něj postupně dopadalo a tak se dostal do tak pro něj vlastně nepřijatelný situace a neúnosný situace. Dneska to řeší lidi jednoduše, že stanou se z nich bezdomovci. No, Pauli mu se zdálo asi, že jako tenkrát těch bezdomovců asi tolik ani nebylo. Prostě navštívil toho terapeuta. Shodou okolností to byl Jung. Z druhé strany se zase dělo to, že Jung si kladl otázku, protože už pracoval přes 20 let v tom oboru. Kladl si otázku, nakolik on sám
ovlivňuje svoje pacienty. Jo, nakolik se vlastně děje to, že jeho osobnost, jeho aura, jeho poznání vlastně vytváří určitý druh gravitace, určitýho pole, který ovlivňuje ty pacienty, a jestli oni náhodou, třeba jak mají ty sny a tyhle ty procesy, které probíhají, jestli se to neděje právě proto, že to zažívají s tím Jungem. Je to, myslím, docela legitimní pochybnost. Jo? Slyšel jsem o případu, jenom abyste si to dovedli představit, jenom v jednom takovém okrsku v Praze byl prudce zvýšený výskyt poruchy, který se říká sigmatismus. To není stigmatismus, ale sigmatismus. A znamená to, že děti neumějí říct s, místo toho říkají f. Ta porucha normálně postihuje asi 3 až 5% populace a tady v tomhletom okrsku najednou 50-60% dětí mělo sigmatismus. Tam poslali kontrolora od pojišťovny, co se tam vlastně děje. A kontrolor zjistil, že problém nebyl tak složitý. Dítě přijde prostě k logopedovi, že jo, a ten řekne, řekně f. Dítě řekne f. A logoped řekne festro, pěsta, a sigmatismus. Takže určitý zjednodušený úrovni, to je logická pochybnost, kterou by si každý měl prostě spoložit, jestli na to náhodou ty problémy, které lidi kolem něj mají, nespůsobuje on sám něčím, co u sebe prostě nevidí. V tom jsme asi všichni celkem dosti podobní. Takže ten Jung si kladl tuhle otázku. Teď zrovna k němu přišel ordinace, ten mladý Paul. Takhle se tam sešli a Jung zajásal, protože po krátké konzultaci s Paulem to vyhodnotil tak, řekl, tenhle ten muž je nabitej nevědomý, z něj to prostě jako příští na všechny strany. Ten je vlastně těsně před něčím, čemu bychom dneska řekli psychotická ataka. Jo? Ten člověk je těsně před úplným jako sesypáním. Skvělá situace. Teda ne pro toho člověka, že? Jenom pro Junga. A on řekl, já jsem udělal jedinou věc, já jsem prostě s ním měl jednu jedinou konzultaci a pouze jsem mu řekl, protože jsem viděl, že to je nesmírně inteligentní člověk, viděl jsem, že prostě má velkou představivost, velkou erudici, že jenom sociálně, teda je úplně jako v hajzlu. Tak jsem mu řekl, podívejte se, pane Paule, existuje něco, čemu se říká nevědomí. Chápu, že nemusíte hnedka vědět to, co jde, ale pokud byste chtěl s tímhletím navazovat nějaký kontakt, neboť se z toho nevědomí můžete dozvědět spoustu nesmírně zajímavých věcí, tak to nevědomí k vám může promlouvat například skrze sny. To znamená, že zkuste věnovat pozornost snům. Můžete si je zapisovat, můžete si je zakreslovat, můžete si z nich dělat nějaký grafy, můžete je systematizovat, protože jste vědec, že jo, tak můžete rovnou s tím začít nějak pracovat. A pak ještě existuje něco, čemu se říká aktivní imaginace. A to můžete aktivovat tím, že třeba přijdete domů z té práce, kde si sednete na židli a koukáte se do zdi. A začnete si něco třeba představovat. Jo, je to klasický denní snění, který jenom tím, že mu věnujete trochu větší pozornost a moc ho zbytečně nekomentujete, tak najednou vás může vzít do určitého příběhu, do nějaký vize, jo? Do něčeho, čemu prostě říkáme aktivní imaginace. Není to jenom denní snění jako takový, je to v jistém smyslu řízený denní snění. Jo? Jste tam vy víc jako přítomný svým vědomím, svojí myslí. A potom ho poslal za svojí kolegyní, která byla jeho žačkou, a on tam říká skvělou větu, říká, poslal jsem ho k této doktorce, protože jsem věděl, že ona nemá o nevědomí ani šaj. Ona vůbec netuší, co to je. Ona si o tom přečetla ty knihy, ale v životě s tím neměla žádný kontakt. Žila takhle prostě pěkně ve svý širý kůře mozkový, takže jsem věděl, že ona ho nemůže kontaminovat. Ona v něm nemůže vyvolat žádný procesy tohoto typu. Takže jsem
věděl, že to bude bezpečná, prostě bezpečný experiment, v němž prostě tady ten pan Pauli bude sám se sebou. Jo? Bude mít třeba pocit, že s ním nějaká paní má takový jako nějaký spolumůžel, jako mě se v rozprávě, což je velmi často dobrý. Ke mně občas chodí jako terapeuti nebo i klienti a říkají, helejte se, já jsem 10 let chodil tam a tam a pak jsem zjistil, že si vlastně pokecám takhle podobně jako na Pavlači, tak jdu teda za váma. Jo? Takže tady to bylo něco mezi tou Pavlačí a kavárnou. Jo? Bylo to úplně v pořádku, bezpečná situace. A čekal, co bude. A představte si, že ten Pauli, a o tom je ta kniha, proto se to jmenuje Snové symboly individuačního procesu. Ten Pauli, protože skutečně to byl pozoruhodný případ, vlastně zhruba za rok, 2 až 3, nashromáždil něco přes 3000 snů a 2000 jakých těch imaginací, těch jako příběhů jakýchsi imaginativních. A nejenom, že je nashromáždil, on je samozřejmě v jistém smyslu taky uspořádal. A co na tom bylo vlastně nejvíc fantastický, bylo to, že bez jakéhokoliv vnějšího zásahu, od Junga rozhodně ne, a od té terapeutky v podstatě taky ne, ho jeho duše dovedla až k naprostému smíření se sebou samým, nalezení harmonie, těžiště, životní cesty a něčeho, co bychom mohli označit jako individuace. A nikdo mu do toho nekafral. Nikdo jiný, než on sám a jeho duše. On tam popisuje, že dokonce, že se těšil už, že našel si přesně, jo, přesně jak to říká ta Louis von Franz, on si najednou našel něco, co ho strašně zaujalo, kde viděl cestu a viděl smysl, těšil se z té práce domů, sednul si k té zdi a začal si to promítat prostě. A začal s tím pracovat. Jo. Namaloval spoustu obrazů, velmi zajímavých, v té knize jsou taky některé z nich ukázané. A co je fascinující, on došel během takhle krátké doby, řekněme relativně vlastně, samo ho to dovedlo až k obrazům, o kterých nemohl mít žádný tušení, protože individuační sny a individuační obrazy velmi často jsou ku podivu podobný třeba alchemistickým pracem. Takže vrcholem týhletý jeho aktivity nebo týhletý tohoto procesu bylo množství obrazů, než by se dalo říct, že se mu vesmír manifestoval jako dokonale uspořádaná harmonie. No, kdy on vlastně uviděl to, čemu Jung říká bytostný já, a vlastně uviděl ten cíl, dospěl k němu. A konečně ho to naplnilo nějakým smyslem a mohl teda v klidu existovat a žít. A v této knize Jung si všech tisícovek jako nashromážděných snů a vizí, jich vybírá jenom několik. A vlastně ukazuje, jakým způsobem jak ta duše sama toho snícího, nebo toho, kdo se vydal touhletou cestou, sama ho vede po těch jednotlivých stupních a jednotlivých krocích. Myslím si, že nemá cenu tady, a ani to je nemožný, jo. Já můžu říct, že když ta kniha vyšla, já jsem z toho byl tak jako rozrušený, že jsem si ji vzal do vany. Ona mi tam upadla. Jsem si ji sice vydal, ale já mám ji takovou jako pokroucenou různě, ale prostě je to taková jako moje oblíbená. Takže jsem se na ní strašně těšil. A samozřejmě nemůžeme tady procházet tím vším, já bych jenom vlastně pro naše potřeby řekl, že při té individuaci, při tom individuačním procesu procházíme vlastně jednotlivými fázemi a stupni, které jsou dost zákonité. Neznamená to, že přijdou v tom pořadí, ve kterém tady o tom budu mluvit, ale znamená to, že se není těm krokům možný vyhnout. Musíme je prostě absolvovat. Ten první moment je moment, který třeba u toho Pauliho má podobu několika snů nesmírně zajímavých, kdy jako by byl člověk uváděný do souvislostí kosmických a vesmírných, kdy má několik snů, kdy se jakoby pracuje na poličtění opice, by se takhle blbě řeklo. Jo, tady někde je nějaký orangután, prostě kolem něj je množství nějakých vědců a ty jako s ním nějak pracujou. Připomnělo mi to vtip, který mi dneska Věra ukazovala, krásně kreslený vtip, kdy v nebesích na
křesle sedí orangutan, kolem něj je ten trojúhelník božský, a před tím orangutanem stojí člověk. A ten orangutan mu říká, původně jsem tě přece stvořil ke svému vlastnímu obrazu. Nějak jsi se vyvinul. Takže vlastně ta série těch snů nejprve zvláštním způsobem uvádí toho snícího do této souvislosti. Jo? Zřejmě si musí položit otázky, co to vlastně je to lidství, jak se člověk vlastně vůbec jako vzdálil přírodě, jo? Jestli do jaký míry na ní navazuje, do jaký míry ne. Sny mají velmi zvláštní charakter, často mystický, často, jak říkám, propojený s alchymií, ale i s dějinama lidského ducha. Což je mimořádně zajímavý, jak může sen mít tyhle ty souvislosti, když vy o nich nic nevíte. Nemáte o tom vůbec žádný tušení, ale vaše duše ano. To vaše duše vám to jenom prostě exponuje. A já jsem si říkal, že a potom samozřejmě přichází úroveň, která nutně musí nejprve postihovat otázku persony a stínu. Jo? To je vlastně něco jako iniciační charakter v individuačním procesu. Nutně musíte vlastně být postaveni před otázku, co je váš stín, co je vaše persona. Jinými slovy, co si myslíte, že jste a co opravdu jste. To je něco, co si lidi velmi neradi připouštějí. A samozřejmě, když se někdy lidem a vždycky v každém individuačním procesu tady ty otázky přicházejí jako jedny z prvních. Ale většinou se jim vědomí nesmírně brání. Já bych řekl jenom jeden příklad ze své vlastní praxe, který mi přinesl jeden můj takový kolega. A byl to fascinující příklad právě vzhledem k tomu, že ten člověk byl velmi inteligentní, nesmírně vlastně vzdělaný. A přesto tady ta věc mu byla absolutní záhadou. On říkal, mám takový sen, ten se mi furt vrací a nejde mi to z hlavy. V tom snu za mnou přichází nějaký chlap. Já ho neznám. Je divný. Přiváže mě k židli. A pak do mě píchne něco a já jsem úplně rudý. A to je všechno. Říkám, tím snem se přece nemusíme vůbec zabývat. To je naprosto nezajímavý sen. No nezajímavý, ale vrací se mi furt. A já říkám, a ten chlap je kdo? No, já nevím, jako, kdo to je. Jenom vím, že je divný. Jo. A tohle to jako nějakou injekci do mě píchá, já nevím, co to je. A já jsem mu říkal, a poslechněte, neděje se vám taková věc. Vím, že je to taková nezvyklá věc. Nemáte někdy takhle jako rudo před očima? Třeba při konfliktu s někým, takovým divným? No, tak když je to blbec. Kdo je podle vás blbec? Blbec? Člověk, který se s váma nechce dohodnout, ačkoliv z toho mu nekyne žádná výhoda. To je blbec. Říkám, aha, tak. A vy takový potkáváte? Jo, potkávám. A máte pak rudý, jako rudo před očima? Jo, prostě zvýší se mi tep a takhle jsem úplně jako, nejradši bych se s ním porval. Já říkám, nezlobte se, mám takovou hypotézu. Myslím, že ten sen mluví právě o tomhle. Mluví o tom, že vlastně ačkoliv ta situace, řeklo by se, může být vnímaná klidně úplně neutrálně, tak vás prostě rozuří. A schválně mi řekněte, co vás tak může asi rozuřit? No ten blbec, teď vám to říkám. No, a já jsem řekl, to je ten blbec ve vás, pane. Ten vůbec jako s tím okolím nemá nic společného. To je ten blbec, který ho máte v sobě, který přesně jak jste to definoval, se kterým je těžký se dohodnout, ačkoliv z toho neplyne žádná výhoda. A zkuste s ním navazovat tu dohodu. Zkuste s ním navazovat nějaký kontakt. Hlejte ho v sobě. Ty vnější lidi, kteří vám ho připomínají, jsou jenom indiferentní bytosti, kteří ve vás vyvolávají váš vlastní stín. A on se potom dává do pohybu. A samozřejmě, že čím jste přesvědčený o té své personě, jo, persona je to, co si myslím, že jsem. Persona je to, co si myslím o sobě, že jsem. Jsem přece já, tady to. Tam to ne.
Jo? Myslím si, že skvělí učitelé v tomhle to jsou Američané. Neboť málo národů je si tak nevědomo svého stínu a tak identifikovaný se svým, se svojí personou. Tady jsme taky měli ty bojovníky za mír, že jo? Já si pamatuju, když jsem viděl heslo Sovětský svaz mírová hráz. Protože pak byl krásný heslo, to Češi zase mají vždycky tu schopnost, ale Češi jsou trochu jiný než třeba Američané. Protože bylo třeba heslo se sovětským časem, se sovětským svazem na věčné časy. A někdo k tomu připsal, ale ani o den déle. Myslím si, že my máme jako trochu přirozenější postoj, nebo přirozenější vztah mezi personou a stínem. Jo? Stínu si trochu líp jsme vědomi, ale když se podíváme třeba na Američany, tak vidíme, že je to přesně ten případ toho boje za, já někdo tomu říkám, demokracie, svoboda, prosperita. Jo? Akorát je trochu problém, to je ta persona. To je ta persona. Trochu problém je v tom, když se podíváte jako trochu víc na to, co se jako reálně děje. Jo? Co je jaksi, co následuje tu demokracii, tu prosperitu a tu svobodu. A zjistíte, že to je prostě drancování, vykořisťování, spoutávání, ovládání. Oni nevědí, že jejich stín to dělá. Jo? Proto první krok, který člověk musí udělat na cestě za individuací, je, že si uvědomí, co je jeho persona, co je jeho stín, a naváže, jak se změní postoj. Pro muže tohle je těžší než pro ženy. Ženy jsou v tomhle tom, bych řekl, trochu na tom líp, ale muž má, pro muže je strašně těžký připustit, že by ten nepřítel nebyl někdo, s kým je nutný bojovat. Koho je nutný potlačit, potřít. A já když jsem slyšel George Bushe, jak řekl, no, samozřejmě, že musíme bombardovat. Jinak oni začnou bombardovat nás. Ale my je budeme bombardovat v souladu s americkými zákony. Vidíte? To by oni neudělali. To je vlastně tady ten případ. To znamená, to je první krok. To je první krok. Ten druhý krok je daleko zajímavější. Tady to je to, o čem Jung říká, že to je vlastně tovarišská. To je tovarišská práce. Samozřejmě, když se pak podíváte na to, jak reálně svět funguje, tak zjistíte, že jako zaplať pámu za každého tovaryše. Bůh žehnej každému tovaryši, který už začal si uvědomovat, že mezi jeho personou a stínem je nějaký vztah. Ale potom přichází velmi zajímavé pole, kterému bych se tady chtěl věnovat trochu víc v souvislosti s tou knihou. A to je pole, ve kterém muž zjišťuje, že v něm žije něco ženského a žena zjišťuje, že v ní žije něco mužského. Potom s tím musí samozřejmě logicky pracovat, je s tím konfrontovaný, taky to nejdřív projikuje. Jo? Muži mají o ženách spoustu představ, stejně jako ženy o mužích. Jo? Ale málo kdy si uvědomují, že se tím dotýkají toho vnitřního mužství a toho vnitřního ženství. A v tomhle případě právě ten Wolfgang Pauli měl sérii strašně zajímavých snů, ze kterých vyberu jenom jeden. Neboť když už člověk chlastá, potřebuje proto dobrý důvod. Nejlepší důvod, který proto je, je duchovní. I církev to má ošetřený. Takže, samozřejmě, že hledal nějakou formu, která by fungovala jako v reálu, která by mu umožnila trošku tak jako pochlastávat a ještě v tom hledat smysl. Tím se muž vždycky dostává do rozporu se svojí animou, jo, s tou ženskou částí. Takže v tomto snu to vypadalo takto. Pauli, snící, vedle něj žena, jsou před kostelem. Pauli říká, pojďme se podívat do tohoto kostela, jak to tam mají zařízeno. Přes dveře totiž vidí, že spíš než mše, tam probíhá takový banket. Jeho to láká. Žena rovnou říká, mě to moc neláká. Mě to moc jako nevoní. No ale pojďme se tam podívat. Otevřou dveře, tam probíhá ten banket.
Wolfgang Pauli říká, to je mše podle mýho gusta. Žena říká, podle mýho gusta to rozhodně ne. Pak jsou tam obrazy křížové cesty, jsou abstraktní, takový jenom jako čáry. Pauli říká, no, takhle mají vypadat obrazy křížové cesty. Tam si každý promítne, co potřebuje. Žena říká, vůbec mi to nelíbí. Pořád projevuje naprosto nesouhlas. Dojdou až k oltáři a tam je jako vlastně ten banketní stůl. Tam si můžete nalejit, prostě vzít si něco jako takový, co vám je příjemný. A Wolfgang Pauli říká, konečně jsem našel církev, ke který můžu se připojit. Jsem nadšený. Žena říká, ale beze mě. A zmizí. Teď teprve ten snící pociťuje, že není všechno v pořádku a hledá tu ženu. Jo, hledá tu ženu. Musí jít až z kostela, stejně ji nemůže nikde najít, ona tam jakoby vlastně není. V tu chvíli sen se zastavuje a z nebe se ozývá hlas. Vždycky, když se ve snu ozve hlas, teda nevím, jestli vždycky, ale jako ve většině případů, který jsem měl možnost si konzultovat, to mluví duch. Duch, který pojmenovává tu situaci, která do té doby je jakoby pro někoho třeba nesrozumitelná, nejasná, tak ten duch najednou řekne, jak to je. V tuto chvíli se všechno zastavuje a duch říká, žádná duchovnost a už vůbec ne nějaký nesmyslný celibát nemůže být náhražkou za život s ženou. Naschledanou. Sen končí, Pauli se probouzí, zapisuje si ho, ať už tomu rozumí nebo ne, je to celkem jedno, protože pak má kvůli snu poměrně dost. No a když už tomu člověk nechce rozumět, tak holt mu to ta duše prostě vrací. Znovu, znovu, znovu a znovu. Dokud nepřipustí, že s tou ženou se musí nějak domluvit, podobně jako předtím s tím stínem, musí najít nějakou společnou řeč s tou ženou. A žena mu jasně říká to, co mu řekl i ten duch. Žádná náhražka, včetně celibátu, nemůže být jaksi náhražkou za život s ženou. Některý lidi sahají k celibátu ne proto, že k němu dozráli, sahají k němu proto, že chtějí utíct životu. Jo, chtějí se vlastně vyhnout životu. Dokonce i ten Henri Montfort, který je docela zajímavý týpek, že, který tvrdí teda, že nejí, možná fakt nejí, ale on řekl, že šel někam do kláštera, když mu bylo 30, a ten představený toho kláštera s ním svedl krátký rozhovor a potom mu řekl, nezlobte se, já vás do kláštera nevím. Vy tady chcete utíkat před životem. Nejdřív žijte život, a až budete životem přesycenej, tak přijďte. Jo, i tam vlastně tato moudrost je jasně naznačená, když vlastně muž, samozřejmě, že muž by docela rád problém s animou řešil tím, že jí škrtne. No, podobně jako by rád řešil problém se svojí ženou. Že jako, ať si něco klidně říká. Mně to je jedno. Jo? To si ten muž sice může namlouvat, ale samozřejmě dřív nebo později narazí na to, že to tak není. Není to tak, když se s ní nedomluví, nebude mít doma pohodu. Doma se neodpočine. Utíkat může, jak dlouho bude chtít. Stejně se tam dřív nebo později musí vrátit. Možná třeba už jenom pro nějakých pár věcí, ale prostě jako bude to muset utíkat. Prostě nevyhne se této konfrontaci. Takže tento sen byl jako ze série snů, ve kterých se jasně musí vypořádat právě s tou animou. Jak jsem řekl, on to řešil tím alkoholismem, řešil tou asociální rovinou a taky to řešil teda tím, že si jako za ženu vlastně přivět někoho, kdo tam jako by svým způsobem jako nebyl jako lidský, že jako obsažený. Ona měla úplně jiný vlastně důvody k tomu, že s ním nějak žila. Pak je další etapa. Zkusme si teda představit, jo, že žena je konfrontovaná se svým animem, muž je konfrontovaný se svojí animou. Když bych to hodně zjednodušil,
Obvykle je to tak, že jak animus, tak anima ženu i muže přivádí do zcela neřešitelných situací. Jo? Jsou v tom naprosto mistrovský a dokonce bych řekl, že nepřekonatelný. Nejvíc miluju případy, že muž se vždycky snaží jako v hlavě to mít jako vyřešený a proto jeho anima, jak říká Jung, ho zatáhne do života. Jo, muž by chtěl být nad tím, sledovat to spatra, občas to třeba okomentovat, anima ho takhle za nohu stáhne dolů, do závislosti, do nemanželských dětí. Miluju ty případy, když vám prostě zazvoní, šel jsem to od mnoha mužů, najednou přijde jako padá dáma. Tak já jsem přijela z Austrálie, jsem tvoje dcera, ráda bych se s tebou seznámila. Přesně situace, kterou muž moc jako nechce. A čím víc by se od toho chtěl jako takhle abstrahovat, tím víc ho to jako stáhne. Pak samozřejmě výborný je, že hnedka přijde, u toho je hnedka sousedka, manželka přijde o 3 hodiny z práce dřív, takže taky tam u toho je, jako nedá se to nějak musí jako ututlat a musíme to řešit, prostě jak je to možný. My jsme spolu 35 let, kolik to vám sešlo? 28. Počty neseděli. To jsou situace, ve kterých anima prostě může donutí, aby se reality zúčastnil. Jo? Narušuje jeho koncepty, narušuje jeho představy, narušuje jeho předsevzetí a přesvědčení a prostě ho konfrontuje s realitou jako takovou. Zatahuje ho teda dovnitř do života. U žen je to právě naopak. U žen je to tak, že animus, ta mužská část, ženu právě vytahuje ze života. Jo? Animus ženu ze života vytahuje. Je to přesně opačné, protože ženu není potřeba zatahovat do života. Je v něm až pokrk. Často ještě mnohem hlouběji. Právě z toho důvodu, že prostě žije ve vztazích, žena rodí dítě, žena ho většinou přinese domů, muž ne. Takže ta příroda už jako ženu dostatečně drží uvnitř života a proto animus se chová kompenzačně a vlastně ji z toho života vytahuje. To znamená, že ona může zažívat izolaci, samotu, nepochopení. Ženy jsou přebornice v tom, že zaplaví prostor určitým takovým jako hyperprotektivním úsilím, který ona myslí jako skvělé, ve kterém ty ostatní nemůžou vlastně moc dýchat, tak se z toho prostoru stahujou. Přičemž ona místo toho, aby jako sundala jeho splynu, tak ještě přidá. Ještě jako přitlačí. A pak říká, tak jsem tady zůstala sama. Pěkně odešli. A to jsme postavili dům. Prostě 3generační dům. Děti prostě žijou jinde. To je přesně ta situace, jo? Animus vlastně vytvoří kompenzační situaci, který ženu vlastně izoluje a ona zase musí najít nějaký poměr, jo? Mezi tím, co v ní je ženský a mezi tím, co v ní je mužský. Když se tyhle ty věci daří, tak samozřejmě přichází ten možná nejkomplikovanější stupeň. Já nevím, jak bych ho nejvíc popsal, protože jako v knihách se o tom píšou jako velký obrazy, že jo? V tarotu to je velekněžka, papež, císař, prostě císařovna. Jo, jsou to, Jung tomu říká, že jsou to ty obrazy, které najednou duše přináší, jsou to mana obrazy, které jsou vždycky spojené s nějakou božskou mocí. S něčím asi možná nejlíp tomu říct jako obrazy moci, ale ne moci světský, obrazy moci duchovní. Když se mě na to lidi ptají, jako co si pod tím mají představit, tak já jim říkám, hele, nebuďte zbytečně komplikovaný, myslím si, že to je moment, ve kterým vás někdo začíná brát vážně. Vy jste to vy sami. Ne, že by to jako bylo špatně. Zaplať pánbu, je aspoň někdo. No. A pak se stane, že ještě někdo jiný. Taky vás bude vážně. A pak ještě někdo jiný. A v podstatě se dostáváte do situace, kdy jste konfrontováni s určitým typem zodpovědnosti, která má jiný charakter než ten, se kterým jste se setkávali dosud. Najednou třeba rozhodujete o osudech jiných lidí.
Jung píše, že on často je třeba v poslední instance před tím, jestli ten člověk bude popravený, anebo bude jako uznána jeho nepříčetnost. Pokud vím, nechtěl bych tuhle zodpovědnost níst na svých bedrech. A to by člověk musel mít hodně velkou jistotu, aby o tom nemohl nějak rozhodnout. Že? Když jde. Tak to byli lidi moderní, my jsme postmoderní, máme lepší. Tam už to může být jedno. Ale přesto se člověku stává, že v tuto chvíli je vlastně konfrontován s obrazy, které ho učí užívat jakési moci. To znamená, že ho upozorní na to, že má nějakou zodpovědnost. Jo? Že to, co dělá, vyvolává nějaké účinky. Že když prostě se o něco snaží, že to má i třeba opačný efekt. Jung tvrdí, a moje zkušenost je taky taková, že většinou jako první experimenty, které máme s tím typem moci, jsou zneužití. V horším případě si člověk na to zneužití zvykne a začne si v něm libovat, to znamená, že vytvoří sektu, školu, jo, něco prostě, kde, jak říká Jung, učí lidi opakovat ty stejné věci furt dokola, a čím víc lidi opakují ty věci dokola, tak tím víc jako mají tu pravdu a pak se stanou svojí vlastní karikaturou. Že? To je ten moment, jako kdy se vlastně, kdy ten vývoj se zastaví. A naštěstí se může stát i to, a tak případy taky znám, že ten člověk na tomhle neulpí a uvědomí si, že ta moc není jeho. Jo? Že to je, já mám hodně rád ten příklad, doufám, že bude v této souvislosti srozumitelný. Když za Mojžíšem přišel poprvé Bůh, ten šimpanz, tak mu řekl, budu mluvit skrze tebe, budu jednat skrze tebe. A Mojžíš jako normální člověk utek a schoval se do jeskyně. Jo, tam 10 let byl zavřený a zpytoval sám sebe. Teprve potom našel sílu teda vyjít vstříc tady tomu hlasu, který se mu ozval. Lidi, kteří toto neudělají, jsou ti, kteří s těmito obrazy vlastně neumí ještě pracovat. Jo? Většinou pak tam dochází k nějakému nepříjemnému regresu. A jakýmsi, řekněme, pomyslným vrcholem tohoto procesu je moment, ve kterém se objevují právě ty obrazy toho bytostného, který u toho Pauliho, jak říkám, trvaly prostě 3 roky. Po 3 letech ho to samo dovedlo k obrazům dokonalosti vesmíru, který byly alchemistického charakteru, ale bytostný nějak ke každému mluví jinak. Jo, to, co je pro každého bytostný, je velmi individuální, ale v každém případě je to, já bych tomu řekl, že to je ten moment, kdy konečně můžeme přestat hledat. Kdy konečně člověk jakoby po všítý docela často šílený práci se fakt může už na to i vyprnout. Může to takzvaně nechat koňovi. Jo, koněváč, ono se to stejně děje samo. Ono to stejně probíhá všechno samo. On ten svět je už uspořádaný. Ono úplně stačí jenom mu začít naslouchat a nechat se vést. Jo, je to určitý moment, ve kterém člověku se otvírá svět mystický, protože ten svět mystický je vlastně svět toho, že konečně ten život vás baví. Jo, už to není jenom trud, jako práce, utrpení, blbost, nesmysl, jo, jako teďka jsou tady tyhle, ty zase, co na nás zase vymyslej, zase ještě jiný typ EET, nebo já nevím čeho prostě. Najednou, to jako není to pro vás až tak dramatický, stejně víte, že zase přinesou nějakou kravinu a že bude horší, než to, co byla předtím, to je jasný, protože jinak by vlastně ztratili svůj smysl. Jako jejich jakoby práce, která je tady právě od toho a možná si v tu chvíli třeba uvědomíte právě, že ten skutečný život proudí jinudy. Že ten skutečný život proudí úplně jinudy a já třeba vám musím říct, že jako na této úrovni jsem dospěl prostě k tomu, že pro mě je nejpodstatnější, jakým způsobem spolu lidi komunikují. Možná to vypadá jako malá věc, ale přesto jsem přesvědčený, že už to, jak přicházíte k druhému člověku, jak na něj pohlídnete, jakou energii na něj vyšlete, jestli je přátelská, jestli je prostě jenom společenskou maskou, jo? Jestli váš zájem je opravdický, nebo jestli si říkáte, tak jako
jo, tohle už mi říkal, tohle Meky říkal, no, tak co ještě teďka, kde budeme jet? No, tak si koupnete, no, no, výborně, takže prostě. Tak to je ten moment, no, to je ten moment prostě, kdy to není ono. Kdy to není ono. A kdy si nedopřáváme vlastně svobodu, nedopřáváme si ten prostor, a nemyslím si, že by lidi spolu museli jednat jenom vždycky tak jako hezky a laskavě, ale přesto bych řekl, že to ten tříletý chlapeček řekne jí. Když to nejde po dobrý, tak to nejde vůbec. A pokud to nejde po dobrý, tak se na to vyprdněme. Pokud to nejde po dobrý, tak to nechme. Tak si můžeme připustit, že na to nemáme, není to v našich silách a necháme to třeba dětem. Jo, třeba ty děti na to přijdou, co ty děti cestu najdou. Tak tady třeba v tom je pro mě. Jako v tom já nalézám bytostný já. A vím, že když jsem nedávno jsem měl úžasný zážitek, že jsem byl v domě, my tomu říkáme u Parubka. Je to restaurace Hibernia a ona patří k tomu domu, tý, já jsem jako malý dítě tam skládal pionýrský slib, oni si to pamatuju. Že SSD tam dneska, tenkrát tam bylo něco jiného, ale vlastně to je furt to stejný. A tam je restaurace. A já jsem někam odjížděl, jeli jsme hrát daleko, někam až do Ostravy, takže jsme odjížděli už v 11:30 z Prahy. A já jsem tam byl v 11:30, teď jsem měl hodinu. A koukám, Hibernia otevřela, jsem si říkal, tak si dají na pivko, polívku a pak půjdu na ten odjezd. Tam seděli 4 lidi a shodou okolností jsme se všichni sesedli v jednom rohu, protože z té jedné strany byly otevřené dveře a z té druhé strany bylo otevřené okno. Tam nikdo prostě nechtěl sedět. Jsme seděli v tom rohu. A já jsem se takhle pustil do... Začínám vyřizovat si nějakou poštu a najednou slyším jenom ten tón, který tam vedle toho stolu mluvili. Ani nevím, jak ten tón bych jako napodobil. Něco takovýho... Hele, tak oni říkají prostě, že tohle to jako... Tak to ne! To teda v žádném případě ne! Tak jsem se tak jako ponořil, že to jako, nebudu s tím komunikovat. Pak přišel můj kolega z divadla a jo, mezi tím přišli ještě další dva. Jo, ty to ještě jako prohloubili, tady tuhle tu šlem. A já mu říkám, už jsme byli jako na odchodu, a já mu říkám, hele, vnímáš jako tu energii, co takhle jde od toho stolu? A on říká, já ty ksichty znám. Oni jsou vidět na těch obrazovkách. Že já jsem se na ně ani nekoukal. Říkal, jo, tak to, já říkám, aha, tak to jsou oni. No jasně, protože to je vlastně, to je ten svět té černé magie, na kterou si člověk právě zvykne. A začne mu připadat normální. A zdá se mu to jako přirozený, že vlastně jinak, než černou magií se vlastně nedá komunikovat. A já tím vysvětluji jenom, kde jsem já, jako příklad říkám, kde jsem já objevil to bytostný já, v tomhle teda moc ne. Jo, tohle není to, co mě by naplňovalo. Já si prostě myslím, že když spolu lidi komunikují, tak si můžou odmíst něco, jako nemyslím, že jenom takového jako omalovánkovýho, ale prostě jako lidskýho. Jo, a tam já vidím ten smysl, protože si myslím, že to je něco, co prostě každý člověk může dělat. A každýho se to týká. Jak mluvíte se svojí ženou, jak mluvíte se svými dětma, jak mluvíte se svýma přátelama, jaký způsob té komunikace vlastně uplatňujete, jestli jste schopný přijmout ty lidi takový, jaký jsou, anebo jestli jim říkáte, hele, tohle nedělej, tohle si nemyslí. Už půl hodiny tady na tebe čekám. Půl hodiny. Tak tam si myslím prostě, že, tam, jak říkám, tam jsem to objevil já. Ten Pauli to objevil v tom vesmíru a pak vynalezl princip neurčitosti. Takže pokud se vás aspoň trochu nalákal na knihu Snové symboly individuačního procesu, byl bych moc rád. A pokud se podařilo aspoň trochu vytvořit představu o tom, jak ten individuační proces vlastně probíhá a co to asi je, tak bych byl taky rád. Teď si myslím, že by stálo za to, kdybychom se soustředili na to, co jako nebylo objasněno. To, co zůstalo záhadný, nebo co dokonce zůstalo zcela nesrozumitelný. Takže to už je taková zkušenost, že tyhle věci můžou někomu připadat dost jasný a někomu právě naprosto naopak nejasný. A myslím si, že to je docela normální. Takže má k tomu někdo něco? Kde je změna? Kde je změna? Kde je změna? No. To je dobrá otázka.
Já jsem teda ji nepochopil. Ale je dobrá. Kde je změna? Souvisí to nějak s tím, o čem jsme do téhle chvíle mluvili? Pokud tam je souvislost, budu vám vděčný, když ji trochu odkryjete. Mě uniká. Dobře. Já vás tomu nutit nebudu. Ale sám se taky nenechám k ničemu nutit. Ale život je změna. Nevím, jestli vás nezmátnul Vítě, když mluvil o té transformaci. Jo? Individuace a transformace není úplně to též. Má někdo ještě takovou linaku? Kde je změna? Ale? Normálně byla, řekla, kde byste třeba... Já nehledám úplně jak změnu. Mně se zdá, že změna tady probíhá prostě permanentně. Já třeba hledám chybu. No, co jsem se narodil, tak hledám chybu. A ještě jsem ji nenašel. Takže já bych se třeba ptal, kde je chyba? Třeba chyba je změna. Ano, tady někdo ještě. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je možné, jakoby ohledně té komunikace, jak se zmiňoval na konci, jestli je možné s lidmi komunikovat jiným způsobem, nebo dejme tomu takovým jakoby pozitivnějším, kde si myslím, že to vede k něčemu lepšímu, ve chvíli, kdy v nás to tak není. Jo, že se můžeme, jo, jestli to prostě si myslím, aby to bylo jako opravdu, že to musí být ten soulad, takže jak to jakoby zlepšit, kdo to prostě nezlepšíme nějak tak sami sebe v sobě. A jestli to pak nejde řešit s matkou, pokud se snažíme nějací, než abychom byli třeba učinili, jak si snad. Ano, já vám asi rozumím, co chcete říct, ale možná, že jsem se nevyjádřil úplně dobře, ale to jako vypadá, že jsem tím myslel jenom, aby jsme se spolu bavili laskavě a byli k sobě jako hodný. Jo. Já jsem to takhle úplně nemyslel. A jsem rád, že na to vlastně upozorňujete. Já jsem měl na mysli přistupovat k té komunikaci, k tomu setkání vědomě. Vědomě. A myslím si, že když k tomu přistupuju vědomě, neznamená to, že prostě opravdu budu k tomu přistupovat vědomě. Že můžu přesně přistupovat jenom v té míře vědomě, ve které jsem sám vědomý. Že jo? Ale zdá se mi, že to je stopa, kterou má smysl sledovat. To znamená, že jestliže to setkání, že on to říká hrozně hezky, třeba u profesoru Vyskočil, on říká, víte, ono, setkání, to je taková věc prostě, jo? To je jako, tady je jeden člověk, tady je druhý člověk, nebo třeba ještě víc jich je. Oni se na sebe nejprve ladí, víte, a potom vzniká látka. Víte, ta látka. Setká ta látka, jo? To je to setkání, to je to společné tkaní. Vlastně, jo, že ono nejde tolik o to, co tam kdo jako reprezentuje. Jsou taky takový lidi, jo, který se snaží vždycky tu pozornost, jakože má být upřená jako na ně, že zrovna včera jsem byl u takový výborný debaty, tam někdo mluvil, vysvětloval nějaké své věci, a ten druhý k tomu něco říkal a on na to hned začal reagovat. Jo, a ten druhý říkal, počkej, teď jsem hodinu poslouchal já tebe. Já jsem si říkal, to je teda dobrý. Hodinu jsem poslouchal já tebe, takže teďka ty hodinu budeš poslouchat mě. A bude to dobrý. Tak to si myslím, to já třeba nepovažuji za úplně to vědomí a nezdá se mi, že by to bylo to tkaní té látky. Já si spíš myslím, že ta látka, já se zase představuji jako jaký ohniště. Jo, že tady je ohniště, to je společný a každý může do toho společného ohně přiložit to své polínko. A samozřejmě, že vždycky je trochu složitý, když vy přiložíte do ohně polínko a někdo tam jako přijde a takhle ho jako přendá. Jo, že se mu zdá, že jste to tam přiložila špatně. Jako. Jo, že by mělo být přiložený jinak. Jako. Nebo dokonce ho vyndá ven. Jako. Tohle polínko tam nepatří do toho společného ohně. Tak to já považuji za, to je pro mě lakmus toho vědomého setkání, kdy mohu přijímat toho druhého skutečně jako bez té cenzury, bez toho kádrování, bez té manipulace
A potom si myslím, že může vzniknout něco fakt společného. A nemusí to být vždycky příjemné. Myslím si, že úplně klidně to může být takový jako nepříjemný. Ale raději, ať je to ryzí, jo? Raději, ať je to prostě jako vědomí. A taky možná, že stojí za to ještě říct, když takhle bych uvedl jenom příklad. Jo? Dost často se totiž stává, že my do prostoru vyzařujeme určitou jako svoji auru, jo, svoji vibraci. Tu vyzařujeme do toho prostoru. A nevím, jestli jste si toho už někdy všimli. Většinou člověk neví úplně přesně, co do toho prostoru vyzařuje. Ale může si po čase všimnout, že přitahuje určitý typ lidí, určitý typ událostí, určitý typ kolizí. Jakoby stále vlastně. A tomu já říkám instinktivní jednání. Jo? Například, někdo vyzařuje do prostoru nejistotu. Jakoby tím přitahoval v druhých lidech jako o to větší jistotu a tedy jistý typ manipulace. No. A tomu já říkám instinktivní jednání, protože naopak, pokud bych jednal vědomě a někdo do toho prostoru vnáší nejistotu svojí, tak já, pokud bych s ním chtěl jednat vědomě, tak bych se pokusil hledat způsob, jak ho podpořit jako v jeho aktivitě, jo? V jeho jako směru. A to se mně zdá vědomější. Zatímco si myslím, že 9 lidí z 10, prostě, počkej ty. To nik, jo, neříkej nic, to nikdo nezajímá. On tam chudák, já jsem jenom chtěl k tomu ještě taky... Jo, a Jirko, prosím tě, ještě jsem zapomněl, jo, a už to jede, prostě. Chlapík tam zůstává stát. Mě říkal jeden můj klient, říkal, já jsem vždycky byl takový ocásek. A tak jako logicky, že jo, někdo vyzařuje do prostoru tady to, tak je ocásek prostě. A kdyby tam byl někdo vědomý, tak právě jemu, myslím, že trošku jako vykompenzuje, jo, zatímco ten suverén, zase si myslím, že není špatnýho, lehce jako, mu to tak úplně nesežrat, jako celý, kompletně. No a to si myslím, že, jako, že může být jistý typ vědomí komunikace. A nemusí, jak říkám, nemusí být vždycky jenom jako nabarvená na růži. Pardon, ano? Někdo se vzadu hlásil, ne? Nebo, ne, vy jste se jenom protahoval. Jo. Potřeba změnit si jméno. Protože já jsem tam Katerová. Nebo já jsem kvůli tomu musela učit 15 let, jo? Já jsem se rozhodla úplně převrátit život na ruby. Já dělám něco úplně jiného. Vemu se koním. A já furt učím. Ty koně učím, ty lidi v koní učím. Ale já už nechci, že to je ten prostě kantor. Protože zajímá ta komunikace, jo? Mám potřeba změnit jméno. To je dobrý. No takhle, až já půjdu na matriku a řeknu jim, aby mi 5 a 6 napsali do občanky, tak pak to bude téma. Já mám vymyslený lepší. To já věřím. Tohle je taky jako na to mám patent. Ale já vám chci jenom říct, že podle mojí zkušenosti v téhle úrovni existují vlastně dvě kategorie, kdy někdo tím jako kompenzuje určitý nedostatek a vlastně se snaží ho jakoby překrýt. A myslí si, že tím, že změní to jméno, vlastně skutečně dojde k té změně. A pak znám jiný případy. A je jich tak zhruba stejně. Kdy skutečně si musíte říct, ano, tenhle člověk prostě není pokorný. No. Je to tam ten a ten. Jo. Já mám kamaráda, jmenuje se Václav Kočka, byl taky terapeuta, a ten říká, já jsem nikdy nebyl tím jménem, se kterým jsem se narodil. Já jsem vždycky byl Václav Kočka prostě. Akorát to nikdo nevěděl. Ale já jsem to věděl. Já jsem byl od začátku Václav Kočka. Prostě. A Václav Kočka šel za nějakou dobu na matriku a nechal si to tam přepsat. A úplně jsem měl pocit, že tím opravdu jako, že to sedlo. Jo? Zatímco třeba jsou jiný případy,
kdy taky jako dojde k té změně toho jména a ten pocit třeba vůbec nemám, jo, ale třeba tam jenom nerozumím tomu, o co tam jde. Ono je to taky podobné, si může člověk i přeoperovat pohlaví dneska. Jo? Jako v té souvislosti s tím, aby jako dostal tomu svýmu pocitu. Já bych řekl, že to je velmi individuální. Jo? Rozhodně bych se k tomu nechtěl vyjadřovat, takže když si člověk změní jméno, takže to souvisí s tím jeho, s tím individuačním procesem. Určitě to s ním může souviset, ale taky třeba vůbec ne. Tohle by člověku asi mělo říct jeho vlastní srdce. Jo, do jaký míry tohle to vlastně jako opravdu sedí a funguje. Indiáni v tom byli šťastnější, že jo? Tam opravdu tu a navíc, ale víte co? Jim to jméno většinou dali, byla ta obec. Jo, on vlastně... A to je, tam je potřeba potom jako hledat tu, jo, ten soulad. Je, vždycky je to asi daleko lepší, když to člověk cítí zevnitř a ještě to má jako vrazítkovaný tím souhlasem toho okolí. A tam oni, že vymysleli to, nebo vymysleli, oni objevili, že oni uviděli, že tenhle člověk už není to, jak mu říkali, ale teď je tady ten, že to mám, miluju to v tom, tam čís vlky, že jak mu říká ten šaman, mu říká, máš nový jméno, jo, a jak mi jedni říkají, Pilná včelka. Pilná včelka. Jo? On by na to třeba sám ani nepřišel, ale ty lidi to uviděli, jo, že on je Pilná včelka. A tam určitě to souvisí s individuací, rozhodně, 100%. Taky proto vlastně indiáni říkají, já nevím, proč slavíte narozeniny. Čas běží sám. Jediný, co slavíte, že jste se toho dožili. To si oslavte. A co slavíte vy, že jo? No my slavíme, když někdo se stane lepším člověkem. Evropan. A jak to pozná? Jak se to pozná? On říká, se pozná tak, že ten člověk prostě přijde a řekne, já jsem se stal lepším člověkem. Evropan říká, no to si taky může klidně vymyslet, že jo? Že jo, my to máme jinak. Já vám na to rád odpovím, jste úplně první, kdo se na to nebudete tomu věřit. Já jsem to hledala na internetu, ale nenašla. To není možné. Tak to tam nahrajeme a teď už to tam bude. Máme to tam s vykřičníkem. Ne? Nehledejte za tím žádný jako složitý příběhy. Stalo se to tak, že já jsem měl kamarádku, když mi bylo asi 16 let a mě o ní, moje přítelkyně tehdejší, to byla jí spolužečka, ona mě o ní půl roku vyprávěla. Jo, vždycky říkala, Machajda řekla, tohle Machajda udělala, tady to. A jí zase vyprávěla o mně, že jo, tohle udělala, tohle udělala, tamto. A když jsem se s ní po tom půl roce uviděl, tak jsem měl pocit už určitý důvěrnosti. Já jsem říkal, hele, já takhle, jako když mám k někomu takovýhle vztah, tak já těm lidem, když je to žena, tak jí říkám teto, tak já ti budu říkat teto. A ona říkala, tak jo, tak mi říkej teto. A jak mám říkat já tobě? A já vůbec nevím, co to mě napadlo, říkal jsem mi, hele, říkej mi klidně pět. A ona, pět a šest. A bylo to. A to jsem asi o mnoho let později, když se dozvěděl, že existuje nějaký hřbitov v Paříži, který se jmenuje Père Lachaise, to jsem nevěděl. To věděla ona byla vzdělaná, na rozdíl ode mě. Takže takhle se to prostě stalo. Pak jsem měl i v období, kdy jsem se toho snažil zbavit a bylo to marný. Obec prostě nechtěla přijmout můj individuační fáze. Ano, tady někdo ještě asi. No, já jsem se chtěla zeptat, já jsem vlastně dlouhá léta mývala opakovaně stejný sen, který se týkal toho, že já jsem vlastně, když jsem vzala moje maminka, tak jsem prodala naši chalupu, kterou jsem zdědila, které jsme měli všichni jako vazbu. Já jsem měla pocit, že jako to nezvládám, že to prostě je na mě moc, že to tam jako úplně chátra, tak jsem to prodala, ale strašně jsem to jako zpětně litovala. A pak se mi opakovaně pořád zdával jako sen, kdy já tam přijedu na tu chalupu, vím, že není moje, ale přesto tam nějak jako vležu dovnitř a vždycky se něco jako stalo, že jsem byla nucena tam přestat a ráno už jsem myslela, že jako uniknu nepozorována a vždycky úplně tu poslední sekundu přijeli nový majitele. A já jsem teda už věděla, jako, že ten sen jako nechci snít, jela jsem si tam udělat nějaký jako rituál, potom jsem se rozhodla, že vlastně se musím vrátit nějak do toho kraje, což se vlastně povedlo, protože tam máme jako koupený pozemek a směřujeme tam.
a přestalo to. A teď se mě vzal znova, ale bylo to tak, že já jsem nechtěla jít dovnitř. A byla tam se mnou maminka a přinutila mě jít dovnitř. A já vždycky jako, díky tomu, že je se mnou ve snu maminka, ne vždycky, když tam je, ale často se mi to stane, když ona tam je, tak si uvědomit, maminka je mrtvá, takže tohle musí být sen. A teď já jsem byla tady v té fázi, že jsem věděla, že jsem ve snu, že jsem tam vůbec nechtěla být, že tuhle situaci už prostě nechci se v ní točit. A strašně jsem se chtěla probudit a prostě to nešlo. Jestli má, a to bylo strašně frustrující, já jsem z toho teda byla úplně vyčerpána, a ten jsem pak nějak banálně pokračovala, to si nepamatuju. Ale jestli máte nějaký tip na to, kdyby se mě to zdalo znova, protože to bylo úplně hrozný, že jsem tak jako nechtěla už v tom snu být, ale prostě to nešlo. Nešlo vědomě přerušit nebo víte co, já mám tu zkušenost, že když sen vrací člověka na určité místo, jako který skutečně existuje, a ze kterým třeba člověk ztratil ten vztah, jo, že už tam třeba nemůže jezdit, nebo se to prodalo, přesně jak říkáte, z nějakých takových důvodů, tak je dobrý připustit, že by oni indiáni tady o tom mluví. Ku podivu v Evropě jako se tohle moc nepěstuje, tady ten typ toho vědomí, ale indiáni říkají, že každý člověk má svoje místo síly. Každý člověk má svoje místo síly. A to místo síly je místo, se kterým jsme se právě spojili často jako děti. A zažili jsme tam ty ponory. Něco hlubokého. Jo? Něco, co jako to dítě, vlastně, kde ono jako začíná jakoby existovat. Jo? Ještě nemusí to být jako kdo ví, jak vědomí, ale je to hodně hluboký, je to hodně silný. A oni často právě říkají, že když člověk ve snu se vrací na svoje místo síly, že by měl to jako, že by tomu měl naslouchat. Že to vlastně znamená, říkám, třeba ve vašem případě chalupa se prodala, vy už tam jako nemůžete, ale mně přijde, že vy jste to někde v sobě jako nepřijala. A indiáni třeba říkají, je jedno, jestli to místo síly fyzicky vůbec ještě jim navštívíte, ale vaše duše se vždycky tam bude vracet, když potřebuje ukotvenost, určitý druh, no prostě místo síly. Jo, a ono spíš potom začíná existovat někde vnitru. Jo, někde uvnitř lidské bytosti. A možná, že to může být zpráva o tom, abyste jako se odpoutala od toho vnějšího prostoru, kde tam si žije někdo jiný a něco. Takže my lidi pak často říkají, to je strašný. Jsem se tam vrátil a prostě je to srovnaný se zemí. Ta moje nějaká lavička nebo co, jo, jsem jako si hrával. Ale to neznamená, že to místo síly v člověku dál neexistuje. Že v něm dál nežije. A já se říká, že hodně meditačních cvičení, hodně těch... No přesně tam, kde se člověk spojuje se svojí silou, že velmi často běží tudy, jo, přes ten, a lidi se pak někam vracejí a právě jsou strašně i zklamaný. To tam není tak, jak to bylo tenkrát, jako jasně, že není, už jenom to, že tenkrát to bylo velký, děti to malinký, že jo. Ten dům prostě kryziček, podle to je takovejhle obrovský a bude to taková chalupka, jo. Takže o to tam nejde, jo. Tam jde spíš opravdu o to, že to je, podle mě zjevně, místo vaší síly, proto vás tam vrací i ta matka. A vy musíte, pokud chcete tohleto jako vlastně vyřešit, tak to přijmout, akceptovat a vlastně v klidu se tam jako, v klidu se s tím místem propojit. Bez ohledu na to, kdo v něm teď žije a jak fyzicky ono dál jako existuje. To není tak podstatné. Uvidíte. Třeba jako, když zkusíte to jako vykonat, třeba ty sny zmizely. Já jsem se právě jako snažila, já jsem měla pocit, že to je taková připoutanost. No právě, to já mám ten dojem, že vy si říkáte, že jste tam jako připoutaná, ale vy tam jako jste připoutaná. Ale to je nejlepší slova smyslu. Vaše duše s tímhle místem je propojena. A to je v pořádku. A jsem zbytečně bojovala. Zbytečně. A vaše duše jako kdyby vám říká, ne, jako je potřeba jako rozlišit tyhle dvě úrovně. Tak uvidíte. Já jsem zase za rok zase přijedu. Tam, jak to dopadlo. Ano. Já jsem se chtěla zeptat, mě tam strašně zaujalo to vaše povídání asi o tom vlastně momentě u těch žen i u mužů, to setkání s tím animem a s tou animou.
A úplně se mě tak jako spontánně vybavila nějaká teďka příhoda, asi 14 let stará, kdy jsme s kamarádkou byli v baru a pozorovali jsme ty muže, jak tam sedí na tom baru a tam chlastali. A my jsme tam tak tančili, úplně jsme byli takové jako free, úplně jsme tam jako prostě, já jsem to nazvala, že jsme tam byli za ty samice, jo. A mě to fakt nedalo, jako já jsem to tak pozorovala, protože jsem v sobě neměla moc jako alkohol, protože mě to nedělá dobře alkohol, ale já jsem té kamarádce říkala, říkám, tyjo, podívej se na ty chlapy, říkám, oni tady radši budou chlastat, než by nás šli bavit, ne, tak mě to tak jako úplně, tak jako pobavilo, jo, a nevím, jestli to bylo jako v tu chvíli chytné, nebo spíš smutné, jak by ta, a já jsem se chtěla zeptat, jak se mi to tak vybavilo, že poslední dobou pozoruju kolem sebe jako takový fakt nadužívání toho alkoholu, těch různých návykových látek, antidepresiv, tak jsem se chtěla zeptat, jestli to může souviset s tím tématem vlastně tady toho našeho inicializačního procesu, tady to nadužívání těch, že mě je z toho až smutno, když vidím, jak ty lidi fakt, když to řeknu se pomalu, jak kdyby se potřebovali zanestetikovat, jako by tu svoji duši, jak by potřebovali vlastně, jak by takové anestetikum, aby nic necítili, jo, prostě až nevím, jestli jako, jo, jestli to s tím souvisí. Já si myslím, že to s tím určitě souvisí a myslím si, že to je přesně ten moment, kdy, a děje se to mužům víc než ženám. Jo, to jsem si tak užila. Ale no, si myslím, že muži se s tím tolik jako neskrývají. Jo. Jo, muž když pije, tak vyhledává společnost, zatímco žena když pije, tak pije o samotě. No ale ženy spíš antidepresiva mě přijdou, že to je. Já nevím, no, jako, no, je skoro jedno, čím se člověk sjede. Jako. Já skoro nemám to má, která by nebyla náhry. Ale tady starý řek, že ten případ, o kterém mluvíte, je opravdu ten moment, kdy ten muž s tou svojí animou navazuje kontakt právě touhletou cestou. Je to samozřejmě náhradní cesta a jako každá náhradní cesta může vést spíše k závislostem. A hlavně skoro nikdy nevede k tomu, aby anima jako postoupila do vyššího stupně. Jo, většinou se buď rozvine nějaký druh závislosti nebo dokonce i jako alkoholismu, ale tam je, pokud by s tím někdo opravdu chtěl něco dělat, jo, a to já můžu doporučit, ale to je všechno, tak by musel vlastně nahradit tady ten typ tý, jak vy říkáte, toho anestetika, toho umrtvení, musel by to nahradit vědomější komunikací se svojí animou. A to by potom znamenalo, že by právě třeba svoji citovost si ten muž uvědomoval i jako zastřízliva. Jo, že i jako zastřízliva on by jako se uměl tak jako uvolnit. Bohužel mužům se děje to, a to zase nechápou úplně ženy, že muž žije většinu svého života v dost velkém napětí, protože on musí jako vybojovat svoje místo na slunci uprostřed poměrně nepřátelského systému. Jo, kde musí obstát, musí přežít, pokud možno trošku jako najít na té hierarchické úrovni něco takového, aby se nepřipadal jako úplný pitomec. Jo. A to všechno v něm vyvolává velmi velký napětí, kromě toho ještě, co je mnohem horší, že on, pokud to má takhle, tak vlastně ne že svojí ženu, ženy moc jako nechápe. Jo, jsou pro něj nepochopitelné stvoření, protože mají úplně jinou hierarchii hodnot. A pokud by ten muž teda vůbec toto všechno byl ochoten si uvědomit a připustit, a ještě ke všemu by se řekl, že by s tím třeba něco dělal, tak, protože jinak je to přesně to, co říkáte vy, jo? To celodenní nebo celoživotní nějaký napětí způsobí to, že on prostě potom musí s tou svojí animou navázat kontakt a ten naváže jedině tím, že ten alkohol rozvolní hranici mezi jeho vědomím a nevědomím. No, mě to nedávno říkal hospodský, říkal, hele, tady je takovýhle ten chlap. Já jsem hrozně rád, že jak on sem přijde, že to je prostě, to je laboratoř.
Náš hospodský je rozený psycholog. A v tom nejlepším slova smyslu, on si každého si přistehne a říká, ten si dá to, byl ten, to. Přišla tam paní, že to je hospodská, že to je vesnická hospoda. Přišla taková paní, od koho bylo jasný, že tam to jako nebude mezi nima fungovat. To, jako, že my jsme vesnická hospoda, ona očekávala alkohol. Pak tam byly takový ty na teplý jídla vůbec, to jako se ani nekoukla, takhle si jako hermelín, tohle, tohle. Máte si, tak máte máte si, co? Co jsou jako máte si? A oni řekli, jsou takový český sushi. A ona řekla, Jiří Dena. A vypadlo. Takže prostě tenhle ten hospodský si jenom říže opravdu jako má pro to jako dobrý, ne? Dobrou prvu. A on říkal, tohle mám nejradši, ten se přijde, podívej se na ně. On má ten obličej takhle jako rovný. A spíš takhle jako dolů má ty kotky. První pivo. To takhle má. Druhý pivo. Ještě to takhle taky má. U třetího piva se mu koutky začne zvedat. U čtvrtýho už se usmívá. Takhle to máš do toho 15. a pak jde domů. Takže to je přesně ten případ. Jo? Je ten případ, kdy ten muž v podstatě nevědomě se potřebuje uvolnit, potřebuje vlastně dosáhnout toho kontaktu s tou animou, ale díky tomu, že se to děje tohle náhradní cestou, tak ono to právě vlastně nemá ten efekt. Respektive jediný efekt, který to přináší z dlouhodobého hlediska, vlastně není samozřejmě moc dobrý. Takže pokud by toto chtěl kdokoliv, zejména z mužů, měnit, pak by opravdu potřeboval ty kroky dělat bez toho alkoholu, v tom smyslu, že si uvědomí svoji citlivost, že jistý druh uvolnění a spontaneity prostě si troufne pustit do toho prostoru i bez toho pomocného prostředku. Samozřejmě si bude nejprve připadat jako úplný idiot, což je hrozný, ale časem si na to zvykne. A najednou třeba mu budou stačit ty pivka dvě. Jo, a v tom bych řekl, že může být určitá cesta, ale jako nemůžete ji nikomu ordinovat, koho to nezajímá. Ale ještě, jak jste říkal, i ten žebříček těch hodnot, tak mně přijde, že to je jakoby i to napětí, jakoby v těch mužích, v těch ženách, že jsme všichni trošku pod vlivem takového toho žebříčku hodnot, vlastně, co by se mělo očekávat od žen, od mužů, prostě, že v sobě máme, když to řeknu zlučně, že máme vymitý mozky, prostě tím, jak by to mělo být, že i ty ženy, mně přijde, když jako jasně nějaké ženě pracují, tak mně přijde, že oni fakt tak jako, když to řeknu, prostě v té hlavě mají nějaký ty dogmata o sobě, jak by to mělo být správně a oni ví, jako co by měli očekávat od sebe, ale i co by měli očekávat od toho muže a že si myslím, že i ty ženy jsou pod určitým tlakem. Nepochybně. Akorát tlak, pod kterým jsou muži, je citovýho charakteru a tlak, pod kterým jsou ženy, je charakteru jako intelektovýho. Jo. Nebo takového jako koncepčního, názorového, myšlenkového. Takže to je, ani v tom si vlastně muž a žena úplně nerozumí, že napětí v každém z nich je vyvolávaný z úplně jiného zdroje. Jo, protože i na ty ženy mně přijde, že kam se člověk podívá, tak jako by ta masáž mozku, jo, jak prostě, co všechno by žena měla, jo, a teď nějaký ty ideality, která se teď, když já vidím kolem sebe, co všechno ty ženy absolvují a teď jako prostě, tak na tím zůstává rozum stát, jo. Tak... Já myslím, že na tím jako rozum stát, podle mě, ten zůstal už tak před desítkama let, zůstal stát. Do té doby se nehne. Se hejme jenom jako technologický postup, jo. Takže to už je hodně dlouho, jako... Jo, protože ty ženy, jako co všechno už, jako... Když jsem zjistila, co všechno si na sobě člověk může nechat přešídat, našídat, vyšídat, jo. Nám říkala jedna známá, která v tomhle biznise pracuje, říkala, že bychom se divili, že dneska už vlastně víc obratů zajišťují muži. Nechávají si jít zadky, ramena, pekáš buchet prostě. Jo.
Hrám jenom snad 50 tisíc, nebo co? To je dobrý kšel. Ale rozum, jak říkám, rozum už ani ten... Kdybyste hledala rozum, tak musíte jít tak do 17. století. Tam ještě možná rozum, jako něco jako uměl. No, od té doby, co se tomu říká bohyně rozumu, od té francouzské revoluce, tak o rozumu už nemůže být ani řeč. Ale pojďme použít rozum. A zkusme připustit, že pomaličku se blížíme k závěru. Jo? Ano. Já bych na to ráda navázala na jednu otázku, která, na kterou si asi nejsem to jistná odpovědět. A je to právě, jestli když jsem v kontaktu se tvým mužem, který si právě udržuje v jakýmsi celibátu a hlavně hodně meditace a duchovnost, jestli vlastně existuje nějaká jako cesta, nějaká spolka, kterou je k němu možný se dostat. Jak ho znamená? Přečtěte si nové symboly individuální. Najdete tam skulin ohromný množství. Ale jinak jste mi připomněl ten vtip, jak se baví právě dva kněží, myslím, že jo, tady říká, bratře, myslíš, že se dožijeme ještě konce celibátu? A on říká, no já myslím, že my asi ne. Snad děti našich dětí. Ale jinak to máte zajímavou lekci, to je... Mě samotného zajímalo, kam je tam. Ale myslím si, že mužům obvykle jako nejvíc se s nima navazuje kontakt, když jim poskytnete prostor a moc jim jako nemluvíte do těch jejich věcí. Oni muži to dost ocenějí. A to, co normálně by mohlo trvat 10 nebo 15 let, může být za půl roku hotový. Ale mě nás to zajímalo, doporučuji vám spíš v této souvislosti. My jsme udělali takový videorozhovor s Janou Radovou, který se týká ženského stínu. Tak se na to zkuste podívat. Třeba by to, jako hodně žen to jako pobouřilo, ale je jich pár takových, kteří to jako něčím říkají, že se jim to jako líbí, že je to oslovilo. Tak se na to, myslím, že se to dá najít pod heslem Malá mořská víla. No, protože ta Jana Radová tam, ona se zabývá právě jako ženskou terapií a hodně s ženama pracuje a snaží se jim porozumět prostě na hlubší úrovni. Pro mě samotného to bylo velmi zajímavé, s čím tam jako ona přichází vlastně. Tak se na to zkuste podívat, třeba vám to k něčemu bude. No. Já bych osobně řekl, nechte ho, ať si medituje. Když nebude rušený, promedituje se k tomu dřív. Taky potřebuje, aby... Víte co, ten Pauli tomu to taky musel říct, jako ten duch ze zhora. No. Že to nemůže být náhražka. No já se omlouvám, že jak jste říkal, s tou Malou mořskou vílou, tak to jsem chtěla doporučit všem ženám, protože to je fantastické. Já jsem na to náhodou narazila, doposlouchala jsem celé to video a musím říct, že mě teda spadla brada. A pak když jsem prostě odcházela toho notebooku, já ho mám hozený v kuchyni, jo, protože tam si doma nemám, tak jsem odcházela toho notebooku a teď mě oči přejeli přes ledničku a já tam mám od kamarádky magnetku, na který je vlastně z někde z toho Norska, Norska má ta Malá mořská víla, jo. A prostě jako skončilo to video, teď já jsem těma očima projela tu ledničku, tu Malou mořskou vílu a já, jako mě spadla čelita, já jsem si říkala, tak to nevymyslíš, jo. A jako prostě, jak říká se mu synchronicita, ale prostě úplně jako fakt jsem vám chtěla poděkovat za to video, že to fakt všem ženám doporučuji. Ale myslím si, že je to, že na to člověk musí být připravený to přijmout. Je to trochu pro zralější už ženu, že jo, která vlastně už skutečně jako trochu nějakou cestu má za sebou, protože pokud nemá žádnou sebereflexi, tak jí to spíš rozhoří.
taky byste mě měli představit. Já si dovedu představit. Tak jo. Tak přátelé, já vám nesmírně děkuju za vaši pozornost. Pokud se mi povedlo aspoň trochu jakoby naznačit, že víceméně v tom životě, pokud člověk hledá tu orientaci, tak většinou my hledáme někde venku a často nás to může zmást. Zatímco uvnitř máme prostě kompas, i navigaci, i mapu, který stačí jenom věnovat prostě systematičtější pozornost. A ona nás to vede samo, daleko líp, než kdokoliv zvenku, který nám stejně bude to vykládat skrz svoje ego a svoje jako přesvědčení, jo, který se s náma nemusí krýt. Ale tady je čistý zdroj úžasné navigace. A myslím si, že ano, neříkám, že to je zcela bez problémů, ale existuje, mně se proto se mi líbí ten Junka, ta jeho kniha o snových symbolech individuace, protože pak to líp člověk začne chápat. Jo? Když máte třeba, když muž má sen, ve kterém tři muži jsou na člunu a topí se žena a oni nemůžou na ten člun jako vytáhnout, tak to není jenom drama, není to jenom rybářské drama. Je to svědectví o nějaký potíži ve vztahu k ženskému světu. Takže takhle si myslím, že je možný se na to prostě podívat. Takže já vám moc krát děkuju za vaši trpělivost. Kdyby náhodou někoho zajímala ještě tady naše kapela, minule se povedlo právě, že určitý jako druh závažnosti, který tady zazněl na té přednášce, se potom, bych řekl, velice příjemně uvolnil a tak se to jako prokysličilo. Takže pokud by někdo z vás o to zájem měl, tak uvítáme, když tady zůstanou a všem ostatním přeju jedna krásný zbytek večera a hlavně hezký život. Mějte se krásně.